To se dá buď to propojit s počítačem, nebo na flešku se tam dá dávat, nebo tady něco oni mají. Cokoliv si člověk i sám. Tak si tam, no, a nebo to tam jde naskenovat. A když si tam člověk už naskenuje, já tam mám ločky nachystaný, tak ono si to tak jako udělá samo. Já to teda nedělám. Já to dělám doma u televize a mě to nedělám. Nesmíš. Já než to pláč se kuká. A paní říká, tam asi kytky, ty kytky ty se povedou. A když jsi to tam je naprogramovaný, tak to tak jako nedůkala rychle. Já jsem včera zkoušela bílý papír a ten mě nešel. Asi bude nějaký lepší, ale tenhle balí nešel lepší. No, tenhle je původně myšlen na pečvo, jakoby, že si z toho dělají ty ženský jakoby, lávky slepě a vy si to si nějaký vzala. Tam tyhle tuší. No, no, mě ten nabíry se na to nešel. To bylo Vánoce už. To sníh, teda nevím, zima, já nevím, spíš je to jaro. Já jsem teda jednu desku na tom zrušila, já jsem nevěděla, pak jsem s tím neměla, za to si tady nevěděl. A asi mi to spadlo na koberec a jak se to, jak se ho vytezává, tak už mi tohle nevadí. A taky jsem si ho rozřízla, že jo. Asi jsem taky ještě neuměla, protože teď jsem to na novou desku. Protože jedna tady je tak hodně lepý a na to, když přilpím papír, tak ho z toho nedostanu, protože to je na polátku. Na internetu si to najdeš i přístroje a takový věci, že jo.